Zdravíme vás z Nebanic u Chebu, kde právě dnes, to je ve čtvrtek 3. července, začínají mezinárodní závody spřežení a jejich 22. ročník. A u mikrofonu Equity TV vítám Jaroslava a Pavla, ahoj. Ahoj, zdravím vás. Ty celými závody budeš provádět přítomné diváky, takže máš určitě přesně v paměti celý program závodů. Co nás tedy všechno čeká během těchto 4 dní? Tak během těchto mezinárodních závodů nás čekají 2 dny drezur, to je čtvrtek a pátek. Dnes tedy ve čtvrtek začínají drezury v 11.30, představí se nám jedno spřeží, kde uvidíme celkem 25 účastníků z celého světa. Máme tady účastníka i ze Spojených států, samozřejmě Evropa, Rakousko, Česká republika nevýjímaje, Holandsko a tak dále, takže určitě budou mít se diváci na co dívat dnes a zítra uvidí diváci dvojspřeží velkých koní, 4 spřeží velkých koní a 4 spřeží pony. Jací čeští jezdci dorazili nejenom do těch jedniček, které proběhnou dnes, ale hlavně do těch vyšších kategorií dvojek a 4, které určitě nás budou zajímat nejvíce. Tak když začnu od té královské disciplíny o 4, tak tady máme vlastně kompletní naše reprezentační družstvo, které usiluje o získání postu účasti na světových jezdeckých hrách v Normandii ve Francii. To znamená celý klan Nesvačilů, počínaje seniorem a dvoumi syny Jiřím a Radkem. Celý tým ještě zastupuje za Českou republiku potom Zdeněk Jirásek, který za přeháčci spřeží. No a do 4 se nám tady sjalo taky poměrně hezká konkurence. Máme tady účastníky z Holandska, z Rakouska, z Polska, takže 16 spřeží se nám představí, jak jsem řekl, na drezurách v pátek, takže určitě je se na co dívat. Potom, co se týče 4 spřeží pony, tam je to hegemonie německých závodníků a ve dvoj spřeží párů tam určitě nemůžeme opomenout dámu na kozlíku Kateřinu Sklenskou, potom samozřejmě domácího zástupce Jaroslava Kohouta a taky Martina Gesla. A v jedničkách kdo bude největším favoritem? Tak to je trošku oříšek, protože těch favoritů je tam hned několik. Určitě z některých z rakouských zástupců a doufám, že i naši závodníci promluví do celkového pořadí, to znamená Jaroslav Petřech. Myslím si, že bude mít co říct tady do té konkurence, protože to je taky jeden ze závodníků, který usiluje o účast na letošním mistrovství světa jednospřeží. Ale kdo bude vítězem, to v tento moment netroufám typovat. Na zmíněné mistrovství světa jedniček jsem se zrovna chtěl zeptat, jak velmi důležité je pro české vozataje právě uspět v Nebanicích s ohledem na kvalifikaci na světový šampionát. Tak vzhledem k tomu, že ne všichni jezdci ještě mají hotovou kvalifikaci, takže pro ně velmi důležitá účast tady v Nebanicích, protože si potřebují doplnit minimálně 2 mezinárodní závody jako kvalifikační, musí samozřejmě splnit kvalifikační podmínky, takže Nebanice jsou tradičně velmi důležitým závodem pro kvalifikaci na jakékoliv mistrovství, není tomu jinak ani v letošním roce, takže jezdci určitě sem přicházejí a nejenom naši, samozřejmě i zahraniční si sem přichází udělat kvalifikaci na mistrovství světa. Vraťme se ještě ke 4 a ke klanu Nesvačilů, kteří mají vlastně splněné kvalifikační limity pro světové jezdecké hry. Jak jsi osobně ty sledoval ten boj o tu kvalifikaci všech 3? Tak já mám to štěstí, že to můžu sledovat z blízkého, neřeknu v spozbrálí, ale opravdu z blízka, protože jsem jednak účastníkem všech soustředění reprezentace jako takové, takže vidím tu celou přípravu. Letošní rok je opravdu věnován maximálně pro přípravu na světové jezdecké hry. Zaangažovali jsme do českého týmu jako národního trenéra mistra Evropy ve 4 spřeží Theo Timmermana z Holandska, takže celý rok vlastně se line v tom duchu té kvalifikace a té přípravy, hlavně přípravy na světové jezdecké hry, takže jsme velmi rádi, že se nám daří ta naše prognóza, kterou máme pro letošní rok a kluci se plně kvalifikovali, to znamená dneska už se můžou věnovat tomu doladění celého spřežení, po případě vyzkoušení dalších koní pro to spřežení, aby jsme do té Francie odjížděli opravdu v maximální možné síle a maximálně připraveni. Je ještě něco, co by mohlo zvrátit vlastně tu, dá se říci, světovou raritu, že Česká republika bude mít tým složený z členů pouze jedné rodiny?
No tak tohle to já bych vůbec nechtěl komentovat, protože to je vždycky ošidná záležitost. Samozřejmě všecko záleží na zdraví lidí a zdraví koní, takže o tom všecko na tom všecko padá a stojí. Takže doufám, že nic nepředvídaného se nestane a doufám, že rodina Nesvačilů odjede do Normandie kompletní. My v to budeme samozřejmě také doufat, ale v těchto dnech v první řadě budeme sledovat veškeré dění v Nebanicích. My se vám na Equity TV budeme pravidelně ozývat s těmito videovstupy, takže sledujte nás i nadále.